Vážené dámy a pánové, na úvod bychom se chtěli vyjádřit k úvahám Ministerstva zdravotnictví v souvislosti s nástupem dětí do škol v září. Hnutí SPD důrazně odmítá diskriminaci ve školách. Říkáme jasně, že všechny děti musí do škol bez omezení a bez podmínek. Důrazně odmítáme úvahy ministerstva o tom, že by děti měly mít, a malé děti, že by měly mít například při výuce roušky. My to opravdu musíme důrazně odmítnout. My jsme si mysleli, že tuhle tu diskuzi už jsme ukončili, poté co jsme opakovaně apelovali na ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha s koncem školního roku, ale tato diskuze pokračuje na ministerstvu. To znamená, my uděláme všechno proto a přestože jsme opozice, tak budeme dál apelovat na vládu, na premiéra, na ministra zdravotnictví, aby neomezovali děti ve školách. Zároveň musíme důrazně odmítnout a odmítáme dělení ve školách na očkované a neočkované. Zaznamenali jsme tyto úvahy a opět je to zcela nepřijatelné, aby se děti ve školách dělily na očkované a neočkované. A trváme na tom, jako hnutí SPD, aby se týče testování, aby se jednalo o dobrovolné samotestování, nikoli povinné testování ve školách. Takže to jsou věci, které tady ministerstvo chystá, že chce diskriminaci ve školách, chce roušky ve školách opět, uvažuje se nad různým dělením žáků na ty či ony. A SPD to důrazně odmítá a budeme nadále tlačit na vládu, aby nechala chodit děti do škol bez omezení a bez podmínek. Dále bych se rád vyjádřil k uznávání protilátek. Jak víte, tak jsem tu otázku tento týden otevřel při jednání s prezidentem Zemanem. My už jsme apelovali na vládu i dříve, i na ministra zdravotnictví, aby uznával protilátky stejně, jako to dělá Rakousko. Konkrétně já mám papír na to, že mám dostatečné protilátky. Mám tady napsáno, že moje protilátky svědčí o proběhlé infekci anebo vakcinaci na COVID. Já očkovaný nejsem, ale mám dostatek protilátek, takže samozřejmě je to i podle tohoto papíru od lékařů, je to na úrovni vakcinace. Takže vůbec nechápu, proč my a nás je statisíce, kteří máme protilátky, proč nás vláda nutí do očkování. Zvláště když nám to lékaři, já jsem se o to minulý týden radil i s lékařkou, a ona nám, co máme protilátky, očkování ani nedoporučuje. To znamená, je potřeba důrazně odmítnout tenhle ten nátlak na nás, které máme protilátky, to znamená, prodělali jsme podle všeho COVID bezpříznakově, ale to je jedno, jestli s mírnými příznaky nebo bezpříznakově, prostě máme protilátky. A my dál vyzýváme vládu a jsem rád, že se mi tu diskuzi aspoň trochu podařilo otevřít, takže už se k tomu vyjadřuje i pan Prymula a další, že by se měly ty protilátky rozhodně uznávat a neměli bychom být tlačeni do očkování za každou cenu. Takže za to budeme dál jako SPD bojovat, aby se uznávaly protilátky, tak jako se to děje v sousedním Rakousku, a aby skončila tato diskriminace nás, kteří nejsme očkovaní, a navíc je spousta lidí, kteří se nechtějí očkovat a nemůžou se očkovat i ze zdravotních důvodů a tak dále. Takže proti tomu je potřeba důrazně se postavit a my za to budeme znova a znova bojovat za práva nás, kteří máme například protilátky a prostě se nechceme nechat přinutit k očkování, protože to nepotřebujeme, protože to není v našem případě nutné. Dále bych chtěl zdůraznit, že nadále tlačíme na vládu, aby skutečně očkování zůstalo dobrovolné bez diskriminace neočkovaných, protože my říkáme, že očkování má být dobrovolné, to znamená, kdo se chce nechat očkovat, ať se očkuje, ale kdo se nechce nechat očkovat z různých důvodů, o kterých jsem hovořil, tak by neměl být diskriminován. Řada voličů SPD je očkovaných, řada voličů SPD neočkovaných. My prosazujeme tu svobodu volby, kdo se chce nechat očkovat, tak mu stát podle našeho názoru musí zajistit možnost rychlého očkování bezpečnou vakcínou. Je to plné právo toho občana, aby se nechal očkovat, je to svobodná volba, ale ten, kdo se nechce nechat očkovat, tak by neměl být prostě diskriminován. A to je náš neměnný trvalý postoj. Chceme svobodně myslet, mluvit a dýchat a chceme normální život pro naše děti.
Jako další téma bych rád zmínil program dnešní schůze poslanecké sněmovny. Máme tam velice důležitý zákon. Tato mimořádná schůze, jak víte, tak je svolána i hlasy poslanců SPD. Máme tam jako bod 2 důležitý zákon z pera SPD, a to je na ukončení zneužívání dávek takzvanými nepřizpůsobivými. Musím tady na úvod, než se vyjádří naše poslankyně Lucie Šafránková, která má toto u nás gesci a je autorkou tohoto zákona na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými, tak se krátce vyjádřím k tomu, co tady předvádí Piráti. Pirátská strana už tady několikátou schůzi blokuje to závěrečné hlasování v tom třetím čtení o ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Blokuje to tady taky pan Čižinský z KDU-ČSL a také ještě část poslanců ČSSD. Tyto strany podporují nepřizpůsobivé. Jenom bych rád zdůraznil, že náš zákon přinese, pakliže by byl přijat, tak přinese do státní pokladny úsporu cca 500 000 000 korun, kterou my bychom rádi přeskupili ke slušným lidem. No a Piráti si teďka vymysleli další zoufalou předvolební dezinformaci, že prý zákon z pera SPD prý ohrožuje důchodce, chudé důchodce, samoživitelky a duševně nemocné. Už větší zoufalost opravdu nemůžeme slyšet, protože evidentně se na základě toho, jak to tady blokujou, dostali pod tlak části veřejnosti, která jim píše, proč blokují zákon na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Tak, teďka vymysleli protiargument proti SPD, dokonce jako kdyby SPD chtělo, místo toho, abychom ukončili zneužívání dávek nepřizpůsobivými, tak se na nás snaží ještě teďka tady hrát nějakou komedii, že my snad chceme omezovat chudé důchodce. Není to pravda. A Piráti by měli přestat už zoufale lhát a naopak by měli umožnit hlasování, demokratické hlasování o ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. No oni je podporují, asi tam hledají voliče, ale já myslím, že to prostě není správná cesta. A teď bych požádal o vyjádření Lucii Šafránkovou. Ano, děkuji. Jak již řekl pan předseda, dámy a pánové, tak na dnešní schůzi sněmovny se opět pokusíme o schválení návrhu SPD na ukončení zneužívání sociálních dávek nepřizpůsobivými v závěrečném třetím čtení. Bude se znovu rozhodovat o tom, zda se tento rozsáhlý, propracovaný a velmi potřebný návrh, který obsahuje více než 70 změn v systémech čerpání sociálních dávek, podaří přijmout ještě v tomto volebním období. Dosavadní projednávání tohoto zákona ve sněmovně jednoznačně ukázalo, jaké jsou priority jednotlivých politických stran a hnutí. Zatímco my v SPD jasně hájíme zájmy slušných a pracujících občanů, pravidla a zodpovědné nakládání s veřejnými penězi, tak Piráti a někteří členové KDU-ČSL a sociální demokracie tím, že opakovaně znemožňují tento zákon projednat a nechat o něm hlasovat, stojí evidentně na straně porušování a obcházení právního řádu, plýtvání veřejnými financemi a na straně těch, co sociální dávky dlouhodobě zneužívají. Zřejmě ve snaze získat jejich volební podporu. Přesto pevně věříme, že nakonec budeme úspěšní a že se nám podaří vrátit sociálním dávkám jejich původní smysl, být přechodnou pomocí pro občany v krátkodobé existenční tísni, navázanou na práci anebo rekvalifikaci a hledání nového zaměstnání a pro občany, kteří již pracovat nemohou z objektivních důvodů, jako jsou zdravotně postižení nebo naši seniori. Naopak odmítáme, aby sociální dávky nadále sloužily jako výpalné a sponzoring osob dlouhodobě se vyhýbající práci a podvádějícím úřady státní správy nedobrovolně financovaný ze strany poctivých daňových poplatníků. Zde bych také ještě ráda doplnila, že tento náš návrh pomůže našim důchodcům, kdy se jim nově bude důchod započítávat ze 70% pro výpočet příjmů sociálních dávek. Náš návrh také pomůže aktivně přispět k tomu, aby jsme motivovali mladé lidi k pracovní aktivitě, a to tím, že nově se jim pro výpočet právě sociálních dávek nebude započítávat ani příjem z praxe.
Jinak bych se také ještě ráda vyjádřila k dalším dvou bodům, protože považujeme za nesmírně důležité, aby byl dnes schválen zákon o sociálně právní ochraně dětí, kde jsem za naše hnutí SPD podala návrh na výrazné zvýšení odměn pěstounů. Jejich práce spočívající v zajištění všestranné péče o osamělé a ohrožené děti a velmi často i o děti zdravotně postižené je společensky velmi potřebná a její finanční ohodnocení je nyní naprosto nedostatečné. I proto pěstounům stále ubývá a tato péče je ohrožena. Je ve veřejném zájmu tuto situaci změnit a odměny pěstounů rychle a důstojně zvednout a současně v zákoně nastavit pevný způsob jejich dalšího pravidelného zvyšování v návaznosti na vývoj průměrné mzdy v národním hospodářství, což je náš další návrh SPD. Jinak v minulém týdnu se nám zde ve sněmovně podařilo prosadit návrh na zvýšení příspěvku na péči zdravotně postiženým občanům využívajících služeb pobytových zařízení. Na programu dnešní schůze je nyní další novela zákona o sociálních službách, jejímž cílem je zjednodušení systému těchto služeb, snížení administrativy a zvýšení jejich kvality pro jejich klienty. Jsem za SPD spoluautorkou tohoto návrhu, který má v zájmu potřeb našich zdravotně postižených občanů a ve jménu zlepšení kvality jejich životů naši podporu. Děkuji. Tak já bych ještě to doplnil, jenom bych připomenul, co se tady stalo v souvislosti se zvýšením odměn pěstounům, kteří jsou potřební. Co se tady stalo minulý týden? Stalo se to, že zvýšení odměn pěstounům, kteří se starají například o zdravotně postižené děti, zablokovali tady Piráti ODS. A proto jsme to museli, hnutí ANO a SPD se sbíralo podpisy, a museli jsme na to svolat dneska mimořádnou schůzi. To je potřeba si připomenout, proč je tady ta mimořádná schůze, jako první bod je zvýšení odměn pěstounům. Protože minulý týden to zablokovali to hlasování ODS, Piráti a ty další dvě strany z té jejich koalice. Takže to je ten důvod a mě opravdu šokovalo minulý týden, že když tady SPD navrhovalo, aby jsme jednali ve středu i po 14. hodině, abychom právě prohlasovali ty pěstouny, tak protože se Pirátům a ODS chtělo jít ve 14 hodin domů, ve středu chtěli jít ve 14 hodin domů, to je úplně neuvěřitelný, a my jsme chtěli tady pracovat až do večera, abychom to prohlasovali, tak bohužel se to nehlasovalo, protože kvůli ODS a Pirátům se to prostě nestačilo hlasovat. Proto je to dneska na mimořádné schůzi, to je potřeba si připomenout, proč k tomu dneska došlo. Protože SPD podporuje zvyšování peněz pěstounům, ale tyto strany, o kterých hovořím, to tady zablokovali minulý týden. Takže doufám, že dneska už to blokovat nebudou a že proto budeme všichni společně hlasovat. Takže to je potřeba si říci, proč je to dneska na mimořádné schůzi takováto potřebná věc a protože to může někoho překvapit a může se někdo ptát, proč tomu musí být mimořádná schůze. Druhou věcí je, že bych chtěl jenom avizovat předem, že už jsme to předjednávali a pakliže dneska Piráti opět zablokují to hlasování o ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými, tak podle všeho se nám zřejmě podaří sesbírat podpisy na další mimořádnou schůzi, která by byla koncem srpna a týkala by se právě tohoto našeho zákona na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Srpen už je poslední možný termín. Poslední možný termín, kdy lze o tom ještě hlasovat, protože v případě, že by to bylo vráceno ze Senátu, tak tam je měsíční lhůta, takže pochopitelně vzhledem k termínu říjnových voleb je posledním možným termínem je srpen. A to už tedy je úplně šibeniční termín, protože v případě navrácení ze Senátu by se sněmovna musela kvůli tomu sejít těsně skutečně týden před volbami. No, což je ovšem cílem Pirátů, aby se to zablokovalo tak, aby už se o tom nemohlo hlasovat vůbec. Děkuji za příspěvky. Nyní je prostor pro otázky, prosím, ČT. Tak tady to naštěstí není o grémiu, je to o tom se sbírat 40 podpisů poslanců.
to stačí na svolání mimořádné schůze. No, já jsem o tom mluvil se zástupci hnutí ANO, konkrétně s panem Faltýnkem. Mluvil jsem o tom včera, jsme to komunikovali. Právě vzhledem k tomu programu poslanců jiných stran, tak je tam příklon, případně pak, že by k tomu došlo, právě až na konec srpna. Jinak my jako SPD bychom to rádi udělali už klidně příští týden, protože ta schůze musí být svolána v takovém případě do 10 dnů. Na druhou stranu, my máme 19 poslanců, takže v případě, že by se nám tam připodepsali další poslanci, například kdyby bylo ochotní se připodepsat poslanci hnutí ANO, tak samozřejmě je potřeba najít s nimi kompromis, jo, aby se nám tam vůbec připodepsali. Takže to je výsledek už nějaké krátké komunikace, tak uvidíme, jak to dneska bude a uvidíme, jestli potom ty podpisy nám budou připojeny, anebo ne. Já jsem to jenom krátce komunikoval přes toho poslaneckého klunutí, ano, a uvidíme, jestli ta realita potom taková bude. Děkuji. Další dotaz nevidím. Děkujeme za pozornost a přejeme hezký den. Děkuju, naschledanou.